příběh začal od roku 88. Chodila jsem do rizikové poradny a v rizikové poradně mi nikdo nezdělil, že může nastat nějaký problém nebo chlapečka. A druhý papír měl být, že podepíšu vlastně sterilizaci. V té chvíli, kdy jsem měla velké bolesti, absolutně mě nezajímalo nic, nevnímala jsem to, nikdy jsem neslyšela o sterilizaci, podepsala jsem to a to byl velký, u mě nastal velký, prostě jsem začala brečet. Protože jsem si nikdy neuvědomila, že prostě ve 21 letech už nebudu mít nikdy děti. Dále jsme chtěli, aby už se to nestávalo dalším ženám, aby se to nestávalo našim dětem, jakoby vnoučatům a podobně. Chtěli jsme tomu zabránit, nastavili jsme si vlastně nějaké takové pár jakoby změní, že chceme změnit nějakou legislativu. The current situation is the victims are waiting. We think it's time to close the chapter. That means providing remedy and recognition to the victims. It's an issue that can be resolved, is resolvable, is manageable. The scope of the resolution and the content of the resolution are clear, and it's just a question of taking a step toward recognition